her. Tentokrát budeme zkoušet Cargo Transport. Ano, přesně tak se to jmenuje. Měli jsme nedávno, video s Kubik Transport, jo. Tak tohle doufám bude zajímat i kamionáky. Ovšem, že zatím máme základní kamion, ze začátku vždy dostaneme náklad, který musíme dovést někam. Ze začátku si nemůžeme vybrat. Potom dojdeme do skladiště a ve skladišti si můžeme vybrat i jakýkoliv náklad, který tam bude. Případně jet do jiného města, do nějakého skladiště. Jsou tady dobré možnosti. No, kdybyste mě zase špatně slyšeli, fakt napište, jo, pokuste se co nejvíc lajků, když se to bude líbit, dejte like, odběr, jo, prostě budu za to moc rád a budu pokračovat, pokud budou aspoň nějaké lajky. Čím víc lajků, tím líp, jo. Tady prostě máme hnedka náklad. Jo, kamion jste mohli vidět v menu. Teď zřejmě na nejmenované pití vezeme. Tady návěs. Všichni si dokážete představit, co vezeme, že ano. No, takže jedeme. No, teď jsme nabourali. To se stává nejlíp se řídí z tohohle pohledu. Stěrače fungují, ano. Troubíme. Jo, trubka je taky docela. A GPS buď kdyby nám docházel benzín, nebo potom tak, omlouvám se, to mě vyrušila mamka, jo, na benzínku a potom tady, že jedeme do toho skladiště, kam to musíme dovést. Moment, vydržte, ano. Já se za chvilku vrátím. Takže já jsem zpátky, po malém vyrušení můžeme pokračovat. Dole vidíte kilometry. A nezdvořilá auta se tady taky občas objevují. Jo, doufám, že to bude bavit kamionáky. Můžeme v tom pokračovat, zatím jsem teprve začal. Takže kdybyste chtěli pokračování nebo další věci, tak klidně dejte like. Začalo nám pršet. Takže to bude trošičku sekat. Doufám, že to nebude tak hrozné. Takže kdyby to moc řvalo ta hra a mě nebylo slyšet, tak řekněte. A to hluchu, kdybyste slyšeli v pozadí, toho si vůbec nevšímejte, prosím. Jo, to jsou takové menší vyrušení, to se stává. Jo, zase tady se dá nastavit různé řízení, je to hodně podobné ovládání jak u Kubik Transportu. Jo, a to akorát tady místo XP vpravo nahoře máte dolary, jo, abych byl přesný.
Doufám, že jsou to dolary, mám dojem, že jsou to teda dolary. Už tak mě můžete opravit, jo? Mělo by to být Volvo, to co teď s tím jedeme s Volvem. Takže pojedeme a uvidíme, jak nám to bude dlouho trvat. Takže tady máme i konce cedule, svět docela propracovaný, jo, náklady fakt velké, výběry nákladů, v zatáčkách realistické, že to klouže, vidíte, že mě to prostě klouže a já neumím řídit, jo, já prostě řídit neumím, takže uvidíme, koho to bude bavit, jo. Já doufám, že vás to začne bavit. Minimálně u mě v kámoši ze třídy normálně, jim se někteří jsou fakt blázní do kamionu, tak pokud se na to budete koukat, třeba ty, Kubo, tak nech like, případně odběr, pomůžeš mi. Vidíte, ale štěstí tady nevezeme lidi, jinak by se zhodili, prostě spadli ze sedáček a všetko, jo. Takže já se snažím to udržovat nějaké dobré to, ať zase slyšíte hru a hlavně mě ať slyšíte. Na to jsem si to prostě zvyknul. Kdyby to bylo potichu, stačí, abyste si to vy zastydili. Já doufám, že je to v pořádku, ať to zase neřve, ať mě jde slyšet. Jo, máme nějakou dálku, bohužel nevidíme, kudy jedeme, vidíme akorát kilometry tady dole uprostřed, jo. Teď tady předjedeme auta, že se mi nechce zrovna čekat, klouže to trošku, protože prší. 50 tady ani rychlost moc neukazuje. No, že jedete prostě kolik jedete, tady máte tachoměr, kdybyste se někdo vyznali, já tady zrovna rychlost nedodržu, tak jestli vám to nevadí, protože v téhle hře se nedá moc dodržovat rychlost. Minimálně se budu teda snažit na těch semaforech zastavit, jo, a když tak toho semaforu, co jsem teď projel před chvilkou, jste si nevšimli, a toho auta taky ne. Jo, i jako pípání, když couváme, jo, v pohodě, to se mi líbí na tom. Myslím, že světla už asi nebudou úplně potřeba. Jo, vidíte, že i na to sklo reálně prší. Jo. Tady vidíte pumpu, jo, tady se úplně normálně tankuje všetko. No, jsou tady i jiná města, jo, všechno se generuje. No, bez loadingu, to se mi jako líbí, třeba jako v nějakých hrách, jo, nebudu teď říkat v jakých, jo, tak kdybyste chtěli další video, já vám na konci dílu ukážu, co si tam za nabídky, co bychom mohli jet, a vy do komentáře můžete napsat, s čím bychom mohli jet, s jakým návěsem, jo, s každým můžeme jet jakoukoliv dálku, a jestli klidně napište kolem, kolika byste chtěli, jo, fakt, budu za to rád. A mě docela štve to pršení, jako ne, že by to bylo fajn, že tady i prší, jo, ale prostě všechno. Tady je dokonce i zimní biom zase, jo, tady zase si nemůžete nastavit, jestli prší, jo, nebo sněží, jo, prostě to musíte přijet do nějakého města, kde sněží opravdu, jo, do nějaké té části, kde zrovna sněží. To už se mi povedlo, když jsem někdy jel v téhle hře, akorát, že já jsem si omylem odinstaloval, tak to jedu vlastně znova a teď to i u toho natáčím, jestli se vám to náhodou bude líbit. Takže tady normálně jedeme jak blázni, jo, ale já myslím, že jako kdybychom měli jet 50 třeba, tak to fakt bude na dlouho.
Tady vidíme auto a i ty zastávky tady jsou, jak v tom public transportu, nechci jako to moc říkat, ale teď nám to trošku sklouzlo a to se stává. Si to tady projedeme tak, jak by se asi nemělo to projíždět, ale jinou možnost asi teď nemám. Přesně. Pořád jako, tady vidíte ten dešť takový jiný. Jo. Tady to projedeme trošku jinak, než se nám říká, ale to snad nebude nikomu vadit. Už tady projíždíme tu cestu jinak. Prosím vás, nedělejte z toho mě tragédii, prosím vás, úplně to ne. Ta kritika je tě menší, prostě to se stává, že jo. I tomu nejlepšímu kamioňáku, to může prostě na té silnici sklouznout. Ovšem v těch skladištích nemusíte couvat, jsou na to takové triky. Když musíte nacouvat, tak nenacouvejte, je to zbytečné v některých případech. Myslím si, že úplně zbytečně. Si jezdíme jak hovado, ale tak já to úplně nechci dělat. A úplně to tady podle pravidel nejde, říkám jezdit, jo. Ty auta taky jezdí jak hovada. Jo, bourají jak chcou, zase mi to uklouzlo. Auto nás krásně napravilo. Takže úplně úžasné. A chudá, přestalo nám pršet. A víte, co je tady docela podfuk, že můžeme takhle projet, jo. A teď si tady zatočit pěkně. Takže jako je to takové hodně takové, že tu můžete i takhle podvést, ten semafor. No a vidíte, že už nám dochází jako, ještě máme dost benzínu, ale pro jistotu já vždycky tankuju dřív, takže na první pumpě se potkáme, tak natankuju. Vidíte, že nám ta čára i zeslábla barvama. Vidíte, jak jede to hovado? Narazilo do nás normálně, jako kdyby jsme tam nebyli, jo. Prostě to hovado do nás napadlo. Vidíte, že i zrcátka jsou dokonce se normálně rendrují. Občas se to laguje, ale toho si prosím vás nevšímejte. To prostě ten telefon moc nedá zvládnout. No, tento moc nezvládá, ale jako vidíte, že v nějakých místech je to, jako mně se to seká i bez toho, jo, v některých místech. Jako, ale vidíte, že občas je to fakt víc laguje a někde fakt, když jedeme, tak je to lepší. Hlavně tady ve městě se to bude víc sekat, no. A to si prostě musíte zvyknout, pokud byste chtěli. No, tady vidíte aspoň, že do nás nenapálil borec ve fialovém autíčku. Jo, tady máme zelená auta, jo, i dodávky, ale ještě jsem tady úplně neviděl žádné kamiony s nějakýma přívěsama, to bohužel ne. A už borec tady naproti taky se podle toho dá řídit jako nikdy, teda pokud ty hovada nejdou na červenou. Teď mi to připomíná takovou věc. Tam je. Radši to nebudu říkat tady na videu. Je to zbytečné. Teď mám problémy takové, o kterých bych nerad mluvil. Už tak ta červená jste si nevšimli, to byla oranžová. Oranžová pěkně, to tady projíždíme. Já snažím se, jo, ale jak fakt jedu a vidím žlutou, tak jedu. Když je rozjeté vozidlo, tak patří, že můžu jet, takže
neřeším. Tady ten hajzel už projel na červenou vlastně, no. Tady už měl počkat. Já doufám, že to stihneme do těch 20 minut. Že to moc nechci protahovat to video. Tak teďka nevím, co bych vám úplně říkal. Jenom jako o tomhle kamionu jsem si nic moc nezjišťoval, vím jenom, že je to Volvo. Jo. Bezjmenné známé nápoje v tomhle přívěsu. A teď jedu jak fakt hovado, vidíte, že jedu fakt hrozně. A doufám, že už bude někde benzínová pumpa. Jak vidíte, tak nám to teda dochází ten benzín. Ovšem můžeme si, kdyby náhodou, tady se to bohužel neníčí, což je pro někoho dobrá zpráva, když jezdí jak hovado opravdu. Jo. Tady můžete vidět, že se nám nic nezničilo, jako nic závažného. Když tak si doplníme, kdyby náhodou nám došlo, sice to stojí 100, a kdyby došlo, tak musíme se nechat jakoby odtáhnout a to nám vlastně doplní palivo, ale neodtáhne nikam. No, potom tady jsou i mýtné brány, doufám. Teda mýtné stojí teda 10 tady všude. Což vím. A zatím jsme žádnou nepotkali, ale potkáváme hodně zastávek. Jo. Já se snažím opravdu jezdit normálně, ale tady ta rychlost úplně nejde fakt určit, jenom kdybyste se vyznali v tom tachometru, což já moc ne. Já tam totiž ty čísla nevidím. Jsou takové hodně rozmazanější, tak na mě se snažím, ať to mám co nejrychleji dojeté, takže kdyby to, tak jedu docela rychle, ale teď už jsme kousek od toho. Tady jsme měli jet nahoru, tak jedeme přes můstek. Říkám můstky, tunely, všetko. Všetko, na co si vzpomenete na silnici, by tady mělo být. Tady už vidíme benzínovou pumpu, která takhle zalezla dole, což je docela i zvláštní. A už jen 90 kg, budeme tam. A teď vidíte tady šups. Ale natáhneme tu čáru. Takhle se to natáhne, tady máte kolik litrů, kolik peněz zaplatíte, si dáte buy, když tak toho free fuel, to si nevšimejte, to je taková blbost, jo, která vás může zavirovat celý mobil, jo, nebo tam, kde to hrajete, buď tablet nebo mobil, na počítači se to nedá hrát. Kdybyste měli nějaký návrh na nějakou hru, která by se dala zahrát, tak nebo já, něco, jo, a hlavně, jestli se vám to bude líbit, tak potom zanechte ten like, protože přece jenom jestli byste chtěli další díly, tak klidně další díl může být. Už jenom 66, to je 6, no, už ne. Tady jsou dvě možnosti, buď hike jako, anebo takhle low. Takže si můžete nastavit. Hike jakože asi dálkové a low normálně potkávací světla. Jo. Když si zapnete, tak si můžete přehodit. Je tady předjedu, jsou šneci, jo. A to já jsem úplně dobrý.
A nebo se tady někdy peru takhle s tím autem. Kdo bude rychlejší, no? Takové závody. Už pořádáme závody, víte co? Kamion versus auto. A kamion vyhráli. Je červené, to si nevšimli. To už tam blikla stejně zelená. To nic jste neviděli. Auto. To hovada, co vy tam vzadu děláte, pane bože. Jo, nepochopíte. Hovada do toho vás narazí a nikdy se pak zaháknete tím pádem. Ano, ještě mi skončit už taky. Sorry, to byl táta. Vypadni! Sorry, brácha a táta otravujou, jo. Ale už budeme na konci. V dalším díle, když tak, kdybyste se vám nějaký ten návěs tady líbil, tak řekněte, s kterým máme jet. Což tady asi na výběr nebude. Pojedeme asi s neznámým. Ale říkám, tady máte nacouvat, ale já to dělám, jo, si neznáme pití. Jo. Takže, už tak. Můžeme přejít i do dalšího skladiště, kdybyste chtěli. Tady já tak normálně najedu a potom vycouvám. To je úplně lehké. Tady potom dostanete nějaké peníze navíc, tak vidíte, co za to dostanete. Zase na zásilku. Potom nacouvám takhle. Toho normálně tak nacouvám. Jo, ale aspoň můžete říct teda, jakou dálku byste chtěli příště. No, vidíte, že jsme to krásně stihli, úplně perfektně. Takže já se pomalu loučím a jestli se vám tohle video líbilo, zanechte like, koment. What is up, boys and girls? Thagamizer here, and I want to tell you about my favorite game I'm currently playing. A já se loučím. Čau, čau.